Máme pro vás nové vydání regionu, vítejte u zpráv z blízkého okolí. Rožnov pod Radhoštěm se chystá na Gastrofood Festival, který nabídne i setkání s kuchařským šéfem Zdeňkem Polorajchem a dalšími celebritami vaření. Pro velký zájem návštěvníků připravilo město změny v dopravě, některé cesty zjednosměrní. Rožnov pod Radhoštěm ožije v sobotu 30. června a neděli 1. července Garden Food Festivalem, akcí, která nabídne v parku jídlo, pití a kuchařské show. Město se chystá na nápor turistů a poprvé vyzkouší i novou organizaci dopravy. Připraveno bude až 12 stovek parkovacích míst. Zásadní změnou je, že ve třech ulicích ve městě chceme změnit na tyto dva dny dopravní značení. Jedná se o ulici Pionýrskou, jedná se o ulici Bezručovu a jedná se o Tryšovo nábřeží. Tam bude možno parkovat a vzniknou až 200 míst pro automobily. Město také vydalo speciální mapu, kterou budou u příjezdu řidičům rozdávat strážníci. Připraveny budou i další odstavné plochy, například v areálu zemědělské školy nebo u kina. Od čtvrtku 28. června bude navíc uzavřen pro přípravu akce Městský park. Je nám jasné, že tyto omezení trošku znepříjemní život našim Rožnovákům, ale podstatou je, že jsme chtěli pro ně akci, která tady nebyla, za kterou museli jezdit daleko a teď ji budou mít v Rožnově. A samozřejmě si tím vyzkoušíme i to, jak třeba organizovat dopravu v případě těch velkých festivalů. Podle reakcí na sociálních sítích mají o rožnovskou akci zájem tisíce lidí. Kuchařská legenda Zdeněk Polorajch přijede z mobilní restaurací. Jedním z vrcholů programu bude vystoupení michelinského kuchaře Radka Kašpárka. Vstupné na akci v parku přijde v předprodeji na 100 a na místě na 150 korun. V tom vstupné ještě nejsou žádné takzvané grešle, ty si přikupujete na místě, dostanete je načipovány na kartu a jídlo si poté kupujete za ty grešle. Jedna grešle je 25 korun, čili necelé euro. A už teď můžeme prozradit, že spousta jídel nebo většina jídel bude za 2, 4 nebo 6 grešlí. Takže každý si tam vybere to svoje a ku příkladu čtyřčlenná rodina se může úplně klidně vlézt do tisíce korun a ochutná spoustu dobrých věcí. Na fanoušky kvalitního jídla bude v Rožnovském parku čekat na 6 restaurací, vinařů, výrobců, destilátů, pivovarů, regionálních producentů a farmářů. Začínající dětští muzikanti i dospělí fanoušci folkloru. Několik generací věnujících se lidovým tradicím u nás i v zahraničí představuje festival Setkání cymbálových muzik Valašského království ve Frenštátě pod Radhoštěm. Letos už po 19. Hudební festival Setkání cymbálových muzik Valašského království rozezněl už po 19. náměstí ve Frenštátě pod Radhoštěm. Páteční odpoledne patřilo dětem, mezi kterými se předvedli i mladí muzikanti a zpěváci z Polska. To jsou děcka, co hrají na hošlech, na gajdách. To jsou děti, které hrají na housle, na gajdy, na heligonky a další lidové nástroje. Jsme z polského Istebňajska a všechny písničky, které hrajeme, jsou z našeho regionu. I ty písničky jsou všechny z našich regionů. A na festivalu pravidelně účinkují i začínající kapely z moravských regionů. Cymbálová muzika Malá Jasenka ze Vsetína. Jsme vlastně hrajou u nás děti od 10 do 17 let. Zhruba každý rok jezdíme někdy do zahraničí na nějaké mezinárodní folklorní festivaly. Budeme hrát dneska valašské písničky, což bude Točená, Zvrtané, Irské a Jasusinek perníkářů. Přišel jsem já pod okénko, vstávaj hore Katarínko. Je super, že dostane celé odpoledne vlastně prostor mladí muzikanti, že můžou přijet si zahrát do Frenštátu a vždycky je to takový posun, že to někam vede, že se slyší navzájem a třeba zůstanou večery na starší muziky, že to bude inspirovat a nějak motivovat. Za pořádáním dvoudenního festivalu stojí od jeho počátku frenštátský muzikant, upravovatel lidových písní a zpěvák Radomír Golas. Ta festivalová příprava v uvozovkách začíná už, řekl bych, v červenci, protože zhaníme peníze a na ministerstvo kultury se musí podat žádost do konce září. Akci podporují také sponzoři a přispívá město Frenštát pod Radhoštěm. Setkání cymbálových muzik Valašského království letos kromě domácích představilo i muzikanty ze Slovenska a Polska. Ve Frenštátském turistickém informačním centru nachystali na letní sezónu novinky. Také suvenýry zaměřené nejen na region, ale připomínající i výročí republiky nebo Masarykovu návštěvu ve městě. A návštěvníky Ička teď sčítá počítadlo.
Nové elektronické čidlo teď počítá návštěvníky turistického informačního centra na Frenštátském náměstí. Kromě obvyklých hrad a služeb je tady pro obyvatele i návštěvníky města na sezonu připravena spousta novinek. Souhrn 7 letáčků, které vlastně nabízí největší atraktivity, které tu máme, nebo pro nás, co jsou největší atraktivity, nebo kam bychom chtěli turisty posílat. Jde o radnici, muzeum, naučnou stezku, Beskydské nebe, Velký Javorník a samozřejmě Radegast, Pustevny a Radhošť. Spojuje je i logo Radegastových Beskyd, marketingové značky pro zviditelnění atraktivit regionu. To je i na nových tričkách nebo čelenkách, které jsou tady v prodeji. Frenštát připomíná také návštěvu prvního československého prezidenta Masaryka, který tady přijel před 90 lety, dřevěnými pamětními známkami nebo speciálně vyrobeným razítkem. Návštěvníci centra si mohou odnést nově vyrobené turistické vizitky nebo si koupit originální placku. Vloni jsme si pořídili stroj na výrobu butonků placek a od té doby si zkoušíme dělat sami jak návrhy, tak placky k různým příležitostem. Začali jsme raškohrádkama, potom to poskračovalo tím, že si děláme placky jak znak města, znaky mikroregionu Frenštátsko, potom jsme začali dělat butonky pro naučnou stezku Beskydské nebe, kde děláme prohlídky komentované, tím, že vlastně propagujeme a objednávky děláme a vlastně zajišťujeme průvodce. A pracovnice centra nabízejí zájemcům i vyhlídku na město a panorama Beskyd. Nabízíme turistům prohlídku radniční věže, jedná se o komentovanou prohlídku radnice s výstupem nahoru na věž. Prohlídky probíhají od května do září, každou středu, čtvrtek a pátek od 10 do půl třetí. Vstupné na věž přijde na 20 korun, děti, seniori a držitelé slev pak zaplatí polovinu. Také na letošní léto chystá rožnovský T-klub kulturní agentura několik hudebních akcí. Hrát se bude u Altánu v parku a na prostranství před bývalým ředitelstvím Tesly se chystá druhý ročník festivalu Valašské zkušebny. Festival místních kapel s legendárními hosty nebo koncerty v parku, i to nabízí kulturní program rožnovského léta. Na konci června vyroste znovu pódium před bývalým generálním ředitelstvím Tesly. Seniorské centrum tady 29. června oslaví 10. výročí od svého založení a zaspívá i imitátor Vladimír Hron. Na stejném místě bude o den později znít i big beat a další žánry během druhého ročníku festivalu. Jmenuji se Valašské zkušebny a letos jsme pozvali dva hosty, Mikuláše Chadimu, který hraje svůj starý program Velkoměsto a kapelu Zuby nehty. K tomu samozřejmě elita domácích kapel, Chorobopop, Lucifer Effect, pak jedna emigrantská domácí kapela, Baro Chandel, který se usídlí v Praze, Štern a Stopa. Festival Valašské zkušebny je pro návštěvníky zdarma. Začne ve 3 odpoledne a hrát se bude až do 11 hodin večer. A muzika bude v létě znít i městským parkem. Tady vyroste také pódium pro koncert jedné světové hvězdy. Ráda bych vás pozvala na určitě zajímavý a výjimečný koncert, který proběhne v pátek 13. července o 20 hodin na pódiu v parku u hudebního Altánu. A to na koncert amerického baskytaristy a zpěváka Fernanda Sandrse, dlouholetého baskytaristy slavného Lou Reeda, spoluhráče Jeffa Becka, Jimmy Page nebo Erika Clapna. A další muzika bude znít přímo z hudebního Altánu během několika koncertů. První z nich je koncert dechové hudby Bystřičanky, který proběhne v neděli 15. července. Při dalším koncertě se vám představí valašská folkroková kapela Fojti z Valašského Mezříčí, a to v neděli 29. července. 5. srpna pak přivítáme Rožnováka a frontmana kapely Tomáše Ptáčka s jeho kapelou Ptakustik. A závěr koncertu v hudebním Altánu obstará písničkář René Souček se svou vlastní tvorbou. Tento poslední letní koncert v Altánu proběhne v neděli 15. srpna. Fotbalistům Rožnova dělá radost tým mladších žáků. Úspěšnou sezónu zakončili výhrou nad SK Louky a v tabulce krajského přeboru obsadili druhé místo. Mladší žáci fotbalistů Rožnova hostili v posledním kole krajského přeboru zlínský klub SK Louky. Domácím v zelených dresech zranění a nemoci hodně zamíchali sestavou. Do kabiny nakonec dorazilo jen 10 hráčů. Možná i proto patřil úvod zápasu hostům. Jejich první větší šanci ještě brankář Knebl zlikvidoval. V 7. minutě ale nedosáhl na parádní lob Škody a Louky se ujali vedení. Hosté dál zaměstnávali domácího golmana. Ten odolával až do 18. minuty, kdy dostal druhou branku. Jejím autorem byl znovu Škoda, který poslal přímý kop přesně pod břevno jeho branky.
Chvíli na to mohli hosté svůj náskok zvýšit. Dopředu vyrazila jediná holka na hřišti, rychlonohá Hanáčková, ale na knebla nevyzrála. Od této chvíle převzali mladší žáci Rožnova iniciativu. Blízko gólu byl Šimurda, jenže jeho střely dvakrát zastavila tyč. 3 minuty před koncem první půle se domácí dočkali zasloužené branky. Kubáň dostal parádní přihrávku a upravil skóre poločasu na 1-2. Hned po změně stran Kocián vyrovnal. Škoda sice znovu poslal hosty do vedení, ale poslední slovo měl Šimurda, který 2 góly rozhodl o výhře Rožnova 4-3. Takový byl aktuální region. Nové zprávy vám přineseme v úterý. Hezký den.